ty zvuky, co vycházejí z lesa. To nejsou nebesa. Mám přesáklej, mám hebr, mám kemr. Kemr, hůči, náksik, typu pusy, retard. Jsem zprostý jak Landa. Jsem schýza jak high five. Nikdy bych o sobě neřekl, že jsem jako by testen moje nápady. Jsem Ari Bedever, jsem Lidl Lidl. Pičo, mám něco jako Manu. Životně se restartuju, když bliju, jsem Lina. Karel, pičo, Barber. Jsem Hubble jak Hubble. Testen moje tracky z vína. Jsem Arrivedor pro radu a pravdu. Jsem kátr, jsem jak Skalová a mátr. Jsem nesmrtelnej a mám hlavu. Jsem jinej, protože jsem pitelnej jak pitel labr. Počkej, až to najdu. Mezitím si dám lineu z rapu. Takhle to pojmenuju. Jsem jak Honey Hunter. Ten fénik Asgard, furt vám tábu. Kam se na ně hrabu. Pičo, mám hlavu správnou stranu. Jdu vpředu, ve středu, bez letu. Události se nepletu. Raz, dva. Felix.